Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a ráda bych vás přivítala od druhého dílu Krásna od hlavy až k patě. A cože se v tomto díle bude dít a na co se můžete těšit? Je to povídání o této partii. To znamená, nedotkneme se úplně poprsí, ale půjdeme na linii krku a vlastně výstřihu. Takže si povíme o ramenou, jak udělat z větších ramen menší, z menších větší a proč je vlastně dáváme do optimální linie a co to ta optimální linie je. To všechno se dozvíte v tomto díle plného geometrie a plného zajímavých věcí, které možná nevnímáte, když jdete nakupovat svá trička, svetry, kabáty, bundy, různé šaty a podobné záležitosti. Vlastně jen tak něco na sebe vezmete a divíte se, že vám to nesedí. A proč? To se možná dozvíte právě v tomto díle. Jak udělat z uzavřeného výstřihu výstřih otevřený? Velice snadno, jde to pouze pomocí šperku a tak to jednoduše, jak to teď vidíte na mě. To znamená, dbejte na to, aby šperk byl dlouhý, aby opravdu dělal výstřih V a tím se opticky protahuje partie krku a zmenšuje se tady tento objem, který by jinak mohl být třeba i v tomto boxi střihu příliš velký, příliš nabobtnalý a mohli byste se ztrácet, vy třeba subtilní nebo vy, které máte třeba větší poprsí a zdá se vám tato plocha velikánská, stačí opravdu lehoulinkastý řetízek, náhrdelník ve tvaru V a máte to. Pojďme si rovnou povědět, jaké typy výstřihu vlastně máme. Tady kolem mě teď budou lítat různé obrázky, tak se nelekejte, protože já vám chci ukázat, že to není tak jednolité a tak nudné, jak se možná zdá, že máme prostě Včko, uzavřený výstřih, kulatý a rolák. Opak je pravdou, je toho spoustu, co vlastně můžete kolem krku a v partii ramen dělat. Jako první se nám představuje rolák, to znamená klasika, kterou znáte, ale pozor, milá ženy, úplně jiný model je rolák úzký, který nás u krku škrtí a přála bych si, aby jej nosily pouze ženy, které nemají tuto partii zapadlou. Jestliže jste máte třeba zkrácený krk, nebo třeba opticky působíte tak, že máte krk přirostlý více k tady této partii klíčních kostí a vlastně trapézu, tak tam ten úzký rolák by vám mohl vytvořit neplechu. Na mě můžete vidět druhou variantu rolák dále od krku, tenhle je teda extrémní, abyste viděli opaky, to znamená hodně vyštíhlený rolák versus rolák dál od obličeje. Vždy pro vás existuje, milé ženy, varianta a nikdy nebuďte smutné, když řeknu, že třeba když máte ten krk trošku kratší, takže nemůžete nosit roláky vůbec. Není to vůbec pravda, záleží jenom na tom právě, jaký typ zvolíte. Tento je vhodný právě pro ženy, které ten krk třeba mají trošičku kratší a tím pádem, že tady je kousek kůže, neškrtí vás to vyloženě takto, tak dáváme prostor vniknout té ší a rameno. Dále samozřejmě můžeme mít různé typy kulatých výstřihů, ať už jsou to výstřihy úplně ke krku, anebo jsou to potom výstřihy, které jsou dále od krku, ale jsou kulaté. Na mě můžete vidět výstřih do V, ten nádherně prodlouží partii krku a vlastně to, co jsme si předváděli úplně na začátku s tím šperkem, kdy jsme se vytvářeli na zavřeném výstřihu V, tak tady ho vidíme v plné parádě. Je velmi vhodné nosit tyto výstřihy, jestliže máte plnější poprsí, máte třeba plnější paže, tady prostě tahle ta část těla je mohutnější. O poprsí a tak dále více v dalších dílech, každopádně nám se jedná o ten krk a jakmile vlastně tato linie zůstane otevřená a to tělo je tady vlastně tělové, to znamená, nedáváme tam žádnou jinou barvu, tak najednou máme tu krásnou vertikálu a opravdu dokáže to divy, pokud zvolíte Včko nebo zvolíte košilovou halenku, kterou si otevřete. To znamená, opět děláme Včko. Další z možností a z výstřihů jsou výstřihy typu voda, výstřihy typu lodička, to je trošičku uzavřenější varianta, než mám na sobě já, a potom výstřih typu bardot. Bardotku, na bardotku to určitě znáte. Většina těch halenek má tady gumičku, takže pak můžete nosit takto na kulato anebo vlastně stahovat dolů. Co je výhoda těchto střihů bardot? O tom si povíme za moment. Každopádně bylo by fajn o nich vědět a vědět, že jsou velmi rafinované a velmi ženské, měkké. Dodají opravdu ženě to, když touží po té ženskosti, měkkosti, hravosti sexepílu, ale nechce to úplně tak naplno, takže tyto
hry těchto výstřihů na léto velice doporučuju. No a ještě existuje takzvaná asymetrie, to znamená opravdu střihy, které nám ukazují pouze jedno rameno a to je také velmi vhodný výstřih pro třeba široká ramena, kdy vlastně jedno máte zakryté, jedno odkryté, tím pádem tam vzniká nějaká disharmonie a když to trošku rozčleníme, tak to oko vlastně nevidí ten celek, nevidí úplně tu hmotu, jako bych si třeba dala ten topík právě takto, tak najednou tady vznikne obrovská hmota. Takže kdo má třeba partii paží silnější a tady tuto partii větší, tak když si takhle zahalí úplně všechno, ještě třeba do pink růžové, tak si opravdu příliš nepomůže. Oblast výstřihu nám ovlivňuje především partii krku a partii ramen. To znamená, velmi důležité u všech výstřihů úplně na začátku je držení těla. Já vám teď předvedu na úplně jednoduchém modelu, což jsem já, jak drží tělo většina žen a jak je potkávám na ulicích, popřípadě, když navštíví naši prodejnu v Opavě, tak často spadlé tady tato partie vysunuté břicho, nevím, jestli mi jde vidět, břicho trošku se poddálím, takže vysunu břicho, stáhnu dolů ramena, předsadím krk a tak to opravdu chodí většina žen. Schovaná prsa, ramena k sobě, lopatky vystrčené a předsunutý krk. Víte, i kdyby jsme geometrii vzali zleva zprava, tak s tímto držením krásně nikdy nebudeme. Stačí opravdu málo, kdy si zpevníme partii vnitřní, na to jsou určitě specialistky i zde, ať už jsou to specialistky přes tělo, přes jógu, přes různé jiné části těla, každopádně ty vám pomohou se právě narovnat, já už se teda trošku srovnám, ramena dolů, žebra dovnitř, vytáhnu krk a tato partie pak může krásně vyznít například v těchto odhalených střizích. Dva zásadní protipóly, na kterých si ukážeme právě rozdíly, jsou široká ramena versus úzká ramena. Začneme těmi užšími, jak to poznáte. Taková ta souměrná symetrická postava znamená boky ve stejné rovině jako ramena. Jestliže jste mírně mezi, to znamená trošičku širší stehna, trošičku širší boky versus ramena, je to jenom mírná disbalance a nemusíte ty pravidla brát až tak doslova. Kdo má velkou disbalanci a chtěl by s tím něco dělat a podotýkám, je to o tom, že chcete s tím něco dělat, můžete tuto geometrii samozřejmě používat ve svůj prospěch anebo ji nechat jít tak jako všechno na tomto světě. Každopádně já doporučuji si to minimálně vyzkoušet. Pro ženy, které mají širší zadeček, širší boky. To znamená opticky, když se podíváte, nebo když si vezmete třeba smeták, koště, dáte si ho tady vedle sebe, tak uvidíte jednoduše, jestli ty boky jsou, když přiložíme tu tyčku, jestli jsou v oblasti těch ramenů, anebo ta tyčka jde takto, to znamená ramena jsou menší než naše boky. V tom případě si pomáháme opticky trošičku tuto partii rozšířit, protože tyto ženy, které mají větší zadečky, mají nádherný pas. Oni sice říkají, že to není pravda, ale je to tak. Prostě jsou krásně žensky tvarované a v tom případě jim velice pomáhají různé volánky, řasení, nabírání, výstřihy typu voda, které jsme viděli před chviličkou, bardot jsme viděli před chviličkou a všechno, třeba kapuce, všechno, co je vlastně objemové nahoře v horní partii. To znamená, ne úplně ty Včka, to úplně pro vás prostě není. A často to vidím, že žena, která má drobonka, úzká ramena, si vezme V. To není úplně šťastná volba a ještě to není šťastná volba, když si samozřejmě to Včko vezme v nějaké tmavé verzi. Takže to ještě víc smrskne ty ramínka k sobě. Takže pamatujte na to, vždy mít definovaná ramena nebo třeba kimono rukávy, široké rukávy, netopíří rukávy. To jsou všechno věci, které vám vlastně opticky pomohou k tomu, aby vaše partie ramen vypadala prostě větší a tím pádem ta postava udělá souměrnou optiku prsa, pas, boky. Véčko a opět Véčko, to je alfa omega. Pokud máte široké ramena a chcete stáhnout pozornost těch ramenů dolů, vlastně
stáhnout, omezit ten prostor, tak Véčko je váš velký přítel. Někdy se říkalo, kdysi v historii, že americké průhrámky jsou pro vás vhodné. Pozor na to, milé ženy, pokud nechcete zdůraznit svou atletickou postavu, tak to nedělejte, protože tím, že my ten objem sice dáme do středu to oblečení, a však vyletí ty ramena, tak ano, do sportovní módy, proč ne, ale jestliže chcete více působit jemněji, křehčeji, tak pozor, to Véčko pro vás vždy bude lepší volbou. Jasná volba pro vás, středně velký, kulatý výstřih anebo Véčko je správná volba. Já si tady pomůžu ještě takhle úplně naživo. I tyto výstřihy, které jsou až téměř pod pupík, respektive k pupíku, tak pro vás jsou velmi vhodné právě proto, že ta ramena jsou definovaná a jsou z jemného, lehkého materiálu. Pro vás takové ty boxy střihy, ano, pokud máte velikost 34, ale jestliže opravdu tato partie je velká i v těch pažích, tak na to pozor. Potom takové ty vyloženě lodičky, nelodičky, to jsou takové lodičky, které jsou více do kulata, když se vlastně obléknou. A padavé, měkké materiály jsou v pořádku, ve chvíli, kdyby to ale bylo prostě něco, co je tuhé, tak opravdu ta krabička by vznikla v celé této partii. Výbornou volbou jsou pro vás, milé ženy, saka. Saka, opravdu zase taháme ve klopy. Už to máme naskoušené na tolika případech, na tolika ženách, že je to až neuvěřitelné. A samozřejmě, prosím, košile. Košile jsou pro vás také velmi vhodné, ale pozor opět, košilovina už může být trošičku tuší. A ve chvíli, kdy budete mít ten spadlý rukáv, jak se teďka nosí, a košile bude nasazená třeba v této party, tak tam bych dávala velký pozor. Další kousek třeba, který my máme v nabídce, má řasení, ta košile odsaď. Tam opět bude rozšiřovat tuhletu partii a je vhodnější pro váš opak, to znamená pro ženy, které mají užší ramena. Já doufám, že jste se skvěle bavili, že jste se toho spoustu dozvěděli a že možná začnete uvažovat, jakýže vlastně výstřih má to, co jste si vybrali do kabinky a co to s mou postavou bude nebo nebude dělat. Dejte pozor na měkkost materiálu, tak aby z širokých ramen materiály padaly, anebo naopak definovaly ramenní vycpávky. Je to teď hodně moderní, takže budete trendy aktuální a vlastně všechny ženy, které mají širší ramena, tak teď můžou jásat, protože do módy jdou právě zpátky vycpávky, definovaná ramena, no prostě devadesátky, úplně. Ty z vás, které mají zase drobná ramínka, opět jásají, protože do módy se nám dostaly právě ty různé šunkové rukávy, různé řasené části na ramenou a to je záchrana opět pro vás. Moda je hra, moda je variabilní a hlavně mám pocit, že teď díky tomu, jak to je, tak máme všechny možnost se oblékat krásně, jenom poslouchejte sami sebe, podívejte se na nějaký podcast, který vás třeba zajímá a inspiruje vás a dovede vás takto k tomu vědomě nakupovat a užívat si tu módu naplno. No a příští díl budeme věnovat další části těla. Já už se na vás velice těším. Do té doby se mějte krásně. Přeji vám nádherné dny. Naschledanou.